Přesně v 11 hodin 29 minut dnešního dopoledne se podvozek Herkulesu belgického královského letectva dotkl přistávací dráhy letiště k Belly. V nákladním prostoru přivezl trup stíhacího letounu Gloster Meteor 8, který v závěru války ničil nacistické střely V1. Část trupu s motory dopravil včera do Prahy kamion. Nazpět si přiveze kompletní letoun MiG-15 bis. Výměna historických bojových letounů mezi Královským vojenským historickým muzeem v Bruselu a expozicí letectví a kosmonautiky Vojenského historického muzea v Praze k Bellích napomáhá vzájemnému poznávání a rovněž obohatí sbírky cennými exponáty. Je i jedním z praktických kroků realizace československého návrhu k vytvoření pásma důvěry na linii dotyku států Varšavské smlouvy a NATO. Qui est le premier avion opérationnel des alliés en 1944-1945. Je to vlastně poprvé, co uskutečňujeme výměnu, která nás zajímá. Vždy jsme si velmi vážili československé letecké produkce, zejména z hlediska konstrukce letadel. Byla to letadla vysoce hodnocená v celém světě.